Hey guys, this poem was inspired by conversations with my very close family members who were extremely limited by the previous regime, and some of them even did their time in prison as political prisoners. But when they look back at these times, they still make it look like the grass was greener, which I find extremely scary. Óda na selektivní paměť, aneb díky SSTB, aneb vivat KSČ. Není pravda, že bylo špatně. Všude byl pořádek. Když byl zlump, dostal bezodkladně pohlavek obuškem. Pivo stálo korunu. Sice platy nebyly úplně vysoké, ale když podporoval stranu, mohl studovat na vysoké. Když ne, mohl sklidně s titulem klečet pod stolem a umývat zem, ale to je jedno. Pionýři jezdili na pionýrech. Kominíci jezdili na pionýrech. Učitelé jezdili na pionýrech a všichni ostatní jezdili na pionýrech. Omezování svobody mohl úplně kam chtěl zvět, ať na sever či na jih Jugoslávie, jet se podívat na sochu Svobody, tedy Ludvíka Svobody, projet Benátky nad Jizerou, České Švýcarsko a různé další země. Úplně každý mohl získat výjezdní doložku. Stačilo bonzovat a státu se zastávat aspoň trošku. Vždyť je v pořádku nahradit noviny za vložku či toaletní papír. A jestli tě to trápí, tak tě zavřem do cely, kde se v zimě nepřitápí, ale ty si za to můžeš sám. Páč přispíval s těm protistátním náladám, tak se nemůžeš divit, že tvůj život teď značně se podobá Erbenovým baladám. Prostě se pětiletka povedla pouze na 180%, tak budeš mít celoroční ramadán. Ale za to si dvakrát v roce můžeš dát mandarinku nebo banán. Prostě země zaslíbená, Kánán, Hadra. Tehdy ještě všude ve světě bylo každé třetí auto Tatra a každý ratrak, co jezdil v Alpách nebo Tatrách, měl nápis Fatra na všech madlách. A práce byla pro všechny jistá. I kariérní vzestup možný, pokud byl z ateista a místo Krista na kříži domov ti kráštěla Leninova bysta. Nikdo neměl psychické problémy. Každý měl pocit, že někam patří. Vždyť v družstvu se všichni krásně zbratří a v kriminále taky, když ti celé dny škorpionem míří zatýl nevzdělaný debil, který ale vždycky správně volil, aneb vuml nad všechny školy. Žádná epidemie eboli. Všude krásné symboly. Ruda, ruda, ruda. Neprojde žádná imperialistická zrůda, protože by už stihl někdo 6krát udat, než by se vůbec dostala ze Sudet. Tehdy jsem píchal holky v keřích a teď si píchám inzulin a měřím tlak. V televizi samý brak, padají mě umělé zuby, když jakési mango nebo papáju svačím. Děvčata se za mnou už neotáčí, sedím s pivem na gauči a škrábu se na pleši, pak vstanu jen stěží. Je mě hůř, ale za to nemůže věk, za to může režim. Thank you.